nepoužila si teda žádný prostor, ani práce jsem mu nedala, ne? Uspala za. Takže uspala a co jsem mu chtěla udělat potom? No uspat a potom co? Utopit ho. No udusit. Takže jsem mu dala prášky na spaní, jo. A myslela jsi si, že potom něco vymyslíš, až usne, co s ním uděláš, ale už si nic neudělal, jo. Tak jsi to neudělal. Mhm, co ty na to? No, nelíbí se mi to, jo. Zajímá ještě jedna věc, můžu se poslasit. Ty budeš něco, co nevíme, co by to mohlo být, ale budeme tomu říkat třeba osm, jo. Kdyby ho chtěla zabít, zabránila bys tomu nebo ne?